No, to bude dobré zahájení videa. Já byl Marko. Tady máš tyraní rýžátko. To nás fotíš, ne? Ano, to vás fotím. Aha. Víš, jak to stupně. Úplně. To je objíždění. It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last no survivor starts to spray in the night, and he's watching us all in the eye. All the time. Rising up. Face to face. Tak ten oják? Na baló minulá, potegí, tak já voda, než jak každý den. Nepoznáš lišku otca? Veverku z Flokana. Tak to bylo, to byli diktáti, tam byli lidi. To možná Hanging tough, staying hungry. Let's stack the odds till we take to the street for a kill with the skill to survive. Rising up, straight to the top. Have the guts, got the glory. With the distance now, I'm not gonna stop. Just yeah, and it's will to survive. It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last no survivor starts to spray in the night, and he's watching us all in the eye of the tiger. Rising up. Rising up. Back on the street, face to face. And it's built to survive. So many times. Back on the street, and it's built to survive. It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last no survivor starts to spray in the night, and he's watching us all in the Hlídka číslo 33 ze střediska Jantar Polešovice, Tereska Baďurová, Pavla Hrabcová. Hlídka číslo 28 Magdalena Rindová, Sonja Balíčková, středisko Jantar Polešovice. Umí! Na druhém místě hlídka číslo 46 Jana Zestíčková. Na prvním místě hlídka číslo 24 Veronika Masaříková, Vendula Stojaníková, středisko Jantar Polešovice. Umí! Umístila hlídka číslo 26 středisko Jantar Polešovice. Na prvním místě se umístila hlídka číslo 6 středisko Psohlací, 11. oddíl Kormorán. V třetím místě se umístila hlídka číslo 34 Verča Martináková, Dušan Balák, středisko Psohlací, oddíl Severka. Na druhém místě se umístila hlídka číslo 44 Tomáš Bernatík, středisko Jantar Polešovice. Umí!